Woodville Talks. Od píky až na vrchol. Podcast určený všem příznivcům zodpovědného podnikání a svobodného rozhodování. Inspiraci pro vás i pro váš biznes s Lenkou Hlavatou, výkonnou ředitelkou poradenské skupiny HPCG a autorkou ocenění pro firmy, kterých si lidé váží. Český Goodwill. V rozhovorech s úspěšnými podnikateli z rodiny Český Goodwill. Dnes jsem si do studia pozvala dva milé hosty ze společnosti Barvy Framar, které dělí rozdíl dvou generací, ale spojuje tradice rodinné firmy, která sahá až do Rakouska-Uherska. O bohaté historii společnosti si budu povídat vnukem zakladatele Františka, panem Jiřím Martinkem, který po sametové revoluci podnik privatizoval, a s jeho vnučkou Edit Martinkovou, která se v současné době začíná podílet na vedení rodinné firmy, co by zástupce páté generace rodu Martinků. Barvy Framar, to je výroba olejových barev, které používali umělci zvučných jmen jako Lada, Tichý či Hoffman, nátěrové hmoty široké palety odstínů pro profesionály i laiky, i řada historických zvratů, se kterými se společnost musela vypořádat v průběhu své 115-leté historie. O úspěchu svědčí také ocenění Český Goodwill v kategorii tradice, které firma získala v roce 2018. O detailech její cesty od píky až na vrchol si dnes budu povídat s mými hosty. Dobrý den, pane Jiří. Dobrý den. Ahoj, Edit. Ahoj, děkuji za pozvání. Vítejte v Goodwill Talks. Edit, začnu od tebe s dovolením. Když jsme spolu mluvili zhruba před rokem, zaujala mě, když si říkala, že v první vlně koronavirové pandemie se ukázalo, že Češi k přežití nutně potřebují Primalex. Platilo to i pak později v dalších vlnách? Je to ještě stále pravdou. Ještě stále je to náš nejprodávanější produkt. A je zajímavé, že vlastně kdykoliv se začal rozvolňovat, tak naše tržby poklesly a jakmile přišla karanténa, tak zase takhle stoupaly. Takže jak vidíme, tak zřejmě chráníme mentální zdraví našeho obyvatelstva. To je krásný, práce šlechtí. Ano. A ve vaší firmě krom Primalexu toto náročné období pomohlo překlenout také e-shop, který byl v roce 2019, pokud ano. Si dobře vzpomínám, jedním z tvých prvních příspěvků a dá se bez nadsázky říci, že zásadním příspěvkem do firmy, když si nastoupila. Jak zásadní měl vliv nebo má potažmo? Myslím si, že nás víc pustil k našim novým klientům, teda my jsme se víc vlastně zaměřovali na B2B a teď se přeorientováváme víc na B2C. Mm-hmm. Takže koncové uživatele, koncové zákazníky. Myslím si, že je to důležitý krok do budoucnosti. Mm-hmm. Dobrá. Diverzifikace je důležitá v podnikání určitě. Pane Jiří, vzpomenete si, jak byste se díval na nápad založit elektronický obchod, když s ním Edit přišla úplně poprvé? No tak nebylo to úplně poprvé, my jsme o něm uvažovali již delší dobu, protože ta tendence prostě je, že část zákazníků nechce nakupovat nebo nakupuje na dálku, to znamená podle výběru na nových těch elektronických nebo internetových sítích. Takže je to určitě určitý začátek nebo doplněk ke klasickému prodeji a myslím si, že i do budoucna tento prodej bude mít stoupající tendenci. Zvláště pak z důvodu třeba dopravních a tak dále, že ten zákazník nemusí jezdit nikam daleko a dostane příslušný výrobek nebo příslušnou službu až do domu. Na druhou stranu ne vždy zase může být spokojen proti osobnímu výběru, který může mu poskytnout daleko lepší informace nebo daleko lepší potom přehled. Nemusí být vždycky, zvláště v tom našem oboru, z hlediska třeba odstínu, aby byl vždycky spokojen s tím konečným výsledkem.
obrazovka zkresluje a já vím, že se hodně s příchodem B20 zákazníků orientujete na poradenství. Je to tak? Je to tak. Vlastně u výběru nátěrových hmot je velice důležité si vybrat tu správnou a je velice důležité si nechat poradit odborníkem, který nejlépe ten obor buď to dělá už i několik dekád, anebo ho vystudoval, a to naši prodavači jsou. Takže určitě, jak řekl tady můj dědeček, je lepší ještě stále si vlastně dojít do toho krámu a nechat si poradit. A právě proto my aspoň nabízíme, teda sloučili jsme to s tím e-shopem, protože my se to odborného poradenství nechceme vzdát, takže máme prostě infolinku zdarma, lidé nám můžou psát na e-mail, snažíme se tu pro ně být i vlastně v tady té podobě. Já si myslím, že dneska ty technologie už umožňují i to poradenství přeci jenom poskytovat, byť ne úplně osobně face to face, ale přes tady ty vzdálené nástroje, že pořád se ten zákazník s člověkem živým téměř může spojit. To je pravda. Pokud nemyslíš ty chatboty, tak to je pravda. Mě fascinuje, spousta lidí pořád stále strašně rádo telefonuje. Takže i takovýhle jednoduchý nástroj jsem k příkladu myslela. Já třeba nerada telefonuju. Taky to není úplně můj šálek čaje, ale jak říkám, překvapuje mě, kolik lidí místo, aby napsalo e-mail nebo si něco dohledalo sami, tak zvednou telefon a rovnou se ptají. Jako ono je to lepší, ale zase tam je to úskalí, že nám třeba zavolá pán z Liberce, ani u nás nechce nakoupit, nechá se u nás poradit. A pak řekne ano, ale já si to koupím tady někde u sebe. Ale tak rádi jsme mu pomohli samozřejmě. A na druhou stranu nestává se tady toto i v kamenných obchodech? Že si jakoby člověk přijde, ponechá si poradit, určitě, prozkoumá si nabídku a potom si to buď objedná v ideálním případě u vás přes e-shop, anebo si to koupí někde jinde, protože tuší, že cena je někde jinde, třeba nižší. No. Může si to vyhledat v nějakém srovnávači zboží. No, i takové se dějí. No. I tohle se je možné, nebo máme to vysledováno, že i toto, že si u nás řekne ty technické porady a potom to koupí někde jinde. Ale nemusí to být zase vždycky to samé. Jo, jo. No, vím, že se to děje, že to takhle funguje. Není to fér, ale... Vy jste dost silný na to, abyste přimouřili oko, že to k tomu patří. Rádi jsme pomohli. Ano, ano. Teď jsme zabrousili hodně do těch současných moderních technologií, řekněme. Vy jste mi odpovídal, to znělo až jako překvapivě hladce, že to tak všechno u vás funguje a ta shoda, když se na firmě podílejí 3 generace. Omlouvám se, mě to naprosto zní fascinujícím dojmem, že vás dělí půl století od sebe věkově téměř, když jsem to minule počítala. Jak se vám daří nalézt názorovou shodu, když vlastně ty zkušenosti a postoje životní asi nutně budou odlišné? No tak odlišné určitě jsou, ale na druhou stranu já musím říct si to, že to, co jsem se učil jako v učení nebo když jsem chodil na průmyslovou školu, tak je dneska úplně odlišné od toho, co se dneska vyučuje nebo co se dneska vyrábí. Čili v podstatě já jsem se musel několikrát za ten profesní život přeškolit a získávat nové věci a v podstatě musím i dneska absolvovat nové věci, protože ten obor nebo ty obory se pořád dále a dále vyvíjejí, čili člověk musí sledovat ten posun, kam jde. Třeba já už nechci třeba konkrétně v těch technologiích, IT technologiích, už neznám ty detaily, ale rámcově to musím ovládat a zadám prostě, řeknu, co chci. A už ten detail technický už mě třeba trochu uniká a jede mimo mě. Naprosto vám rozumím, mám to úplně stejně. Edith, opravdu je to i z tvého pohledu vždycky tak jednoduché?
No, občas je to takový Armagedon, ale jak vlastně řekl můj dědeček, ten svět se dynamicky vyvíjí a určitě dědeček má hodně zkušeností a vědomostí, které já nemám a které se ještě budu muset naučit. Ale zase já přináším ty nové technologie, rozumím tady tomu světu, takže já věřím, že se nějak doplňujeme a i když občas panují neschody a občas bychom nejradši házeli možná talíře nebo barvy, ale nakonec vždycky se dokážeme dohodnout a nejlíp z toho vychází firma teda. Vy máte výhodu, když budete házet barvy, tak to bude u vás krásně vypadat jako poduze. No ale kdo to má potom uklízet? Dokázali byste poradit něco posluchačům, které mají třeba rodinné firmy v podobné situaci? Co je nejdůležitější v rámci toho mezigeneračního gapu, řekněme, hledání konsenzu a vlastně celkově té komunikace? No nejdůležitější je naslouchat a nebránit se i novým věcem, nedělat to pořád postaru, protože proto třeba dříve chodili na vandry, že jo, aby získali i zkušenosti z jiných jak oborů nebo ve stejném oboru, ale dělá se to třeba trochu jinak a tak dále. Neusnout prostě, že jenom to, co člověk teďka konkrétně dělá, je to úplně to správné, nebo se nevyvíjí. Takže ten vývoj jde dál, pořád jde dál a musí se člověk přizpůsobovat. Děkuji, hezké. Edith, něco by si dodala? Si myslím, že je to krom respektu důvěra. Důvěra v úsudek toho druhého. Že vlastně já věřím, že děda se rozhodne správně pro naší firmu a že rozumí té své části a věřím, že on mi věří s těmi moderními technologiemi, že vlastně myslím vždycky na to nejlepší pro tu firmu. Výborně, krásné, děkuji moc. Já už jsem na začátku zmínila, že Barvy Framar, to je společnost, její založení se datuje až do Rakouska-Uherska. Shrnout takhle dlouhou historii do pár minut je velice obtížný úkol, jsem si toho vědoma. Přesto bych vás poprosila, jestli se o to můžeme pokusit. Pane Jiří, zakladatel firmy Framar, František Martínek, byl vaším dědečkem. Jaké vzpomínky se vám na něj vybavují? No tak já na něj osobní vzpomínky nemám žádné, protože když jsem se narodil, tak on asi po dvou letech zemřel. Takže já ho znám v podstatě jenom z fotografií, případně z krátkých rodinných filmů a nemám jako s ním žádné osobní zkušenosti. On založil vlastně firmu po vyučení, když byl na vandru po Rakousku-Uhersku, kde se seznámil i s babičkou. Potom založil nebo získal oprávnění si založit živnost od cechu, takže tu živnost lakírnickou založil na Starém Městě, ale řečeno ještě na Josefově v Praze. A tam postupně rozšiřoval i tím, že začal s výrobou. Nejdříve jenom pro sebe, pro své účely, ale potom později tu výrobu rozšiřoval dál a dál. Máme doloženo, že jako o první výrobě máme doloženo z roku 1905 podle historie lakařského oboru, ale pravděpodobně to byl ještě starší. No a můj otec potom, který se u svého otce vyučil, potom převzal ve 30. letech, nebo lépe řečeno odkoupil od svého otce, odkoupil firmu a pokračoval tak, že ji přestěhoval do Prahy Modřan, kde postavil novou takovou továrničku, kde vyráběli jednak klasické nátěrové hmoty nebo barvy pro stavebnictví, domácnosti, nábytek, prostě všechny možné potřeby. A na druhou stranu se věnoval uměleckým barvám, takže vyráběl jak akvarelové, tak olejové pro malíře jako obrazů. A vyráběl i vodové barvičky pro třeba žáky ve školách a tak dále. Toto ovšem všechno bylo zlikvidováno v roce 1949 po
po nástupu komunistů. Bohužel se ztratila i veškeré receptury a všechno, i když jsem potom pátral. Takže v tomto jsme museli začínat vlastně teďka úplně od začátku. Edith, ty jsi také studovala rodinnou historii. Vím, že jsi pátrala v denících svých předků. Je tam něco, co tebe zaujalo? Mm-hmm. Za prvý asi dědečka ještě doplním. Nevím, jestli to zaznělo, ale vlastně můj pradědeček dokázal vlastně v těch 30. letech si otevřel obchod v Pařížské ulici. Vlastně tam, jak je dnešní Interkontinentál, tak ta Pařížská ulice dřív pokračovala dál, takže tam stál. Tam právě chodili všichni ty malíři významní, jako Lada. A taky je zajímavé, mně se strašně líbilo, protože, jak dědeček zmínil, tak my máme videoarchiv. A tam je přesně i natočená celá ta prodejna a strašně se mi líbilo, že ty výlohy dřív vypadaly mnohem vkusněji, že nevypadala o nic hůř, než všechny ty výlohy, co tam mají dnešní luxusní obchody. Mm-hmm. Tam se střídal každý týden jiný umělecký kousek. Byly tam obrazy, byly tam sochy a k tomu samozřejmě i naše zboží. Takže to bylo takové zajímavé. Jsme ve 20. letech řádově. Já mám pocit našeho, kdykoliv jsme se spolu v minulosti bavili a narazili jsme na to, že vlastně tvůj pradědeček, ano, alias váš otec, že v té době rodina Martinků patřila k takové k té smetánce v tom nejlepším slova smyslu té první republiky. Možná je to spojené je i tady s tím krásným obchodem, výlohou a tím vkusem vypříbeným. Nebo ještě něco mi tam uniká? No tak ke smetánce určitě ne. Nebuďte příliš skromní, to já tady znám tyhle svýhle našich hostů. Asi jsme se měli lépe, jakože naše rodina samozřejmě. Ale já si myslím, že pradědeček byl hodně skromný. Já to vidím v těch jeho denících. Ono, jak jsi říkala, já jsem ji pročítala, on ji začal psát po 49. Mě to vždycky říkali tak, že začal psát deníky, až když mu sebrali firmu a on už neměl jakoby co na práci, tak začal aspoň dělat tohle. Jako kreativní sebevyjádření, protože podnikání do jisté míry je vlastně formou kreativity. A vlastně tam mě tam zarazila jedna taková věta, že když ho poprvé poslali před soud, tak tam je přesně ta věta toho prokurátora a ta zní. Tenhle člověk zaměstnával 18 osob. Co to může být za charakter? No a tady přicházíme k tomu charakteru, protože on, pradědeček, byl skromný, měl rád svobodu, měl rád Masaryka. On vlastně vždycky se přikláněl ke středním stavům. Říkal, že jsou velice důležité pro chod celého státu. Byl politicky neutrální. Říkal, že vlastně ti, jenž se přiklání více k levé nebo pravé straně, vlastně jakýmsi způsobem jim neleží blaho státu na srdci. To říkal. A také se považoval za dělníka, protože on vlastně říkal, že člověk začíná jako dělník, pak začne rozvíjet to své řemeslo, takže se přejmí v řemeslníka. A podnikatelé jsou vzešlí z nejlepších dělníků. A právě proto, i když pak mu zabavili tu firmu, tak on tam vlastně říká, že on nežije, on jenom jí a spí. On maká s dělníky, protože na práci dobrou čas není. Krásná slova a jistě se mnou budou všichni souhlasit, že jsou víc než platná i dneska. To doufám. Já bych to období 48 až 89, pokud budete souhlasit, nechala za námi, protože sice jsme si o něm neřekli úplně mnoho, ale na druhou stranu všichni cítíme, že ta doba byla mrazivá a pro vaši rodinnou firmu nikterak pozitivní. Jestli můžu, pane Jiří, zeptat se vás na sametovou revoluci a potom začátky nové, nadějné, úsvit nové doby, kde byla vaše úloha?
No tak po sametové revoluci jsem požádal o vrácení teda příslušných pozemků a budov. Bohužel z hlediska toho oboru těch nátěrových hmot tam byl úplně jiná výroba, která se musela zlikvidovat a obdržel jsem v podstatě prázdné budovy ještě v dosti dezolátním stavu. Takže jsme pomalu začínali s tím, že jsem si zjistil na trhu, že vlastně výrobních kapacit je v České republice dostatek, čili pouštět se přímo do výroby by asi nemělo cenu, nehledě na finanční náklady, které by musel na technologie a tak dále. A soustředili jsme se jednak na velkou obchodní prodej, to znamená prodej našich jednotlivých výrobců, je se nějak soustředit a prodávat je potom těm našim koncovým zákazníkům, to znamená, to jsou malířské, lakýrnické firmy, drobné firmy a tak dále. A jednak na prodej, potom později i na prodej, normální malou obchodní prodej, prostě kdo potřebuje nějakou tu nátěrovou hmotu nebo nějakou tu pomůcku k tomuto. A postupně vzhledem k technickým pokrokům jsme se dostali i k tomu, že jsme schopni upravovat speciálně vyráběné nátěrové hmoty, které se potom u nás upravují na jednotlivé odstíny, tak jak si přeje zákazník, protože původní výroba obsahovala jenom pár odstínů, když to dneska se pohybujeme v podstatě skoro řečeno nekonečné množství odstínů, nehledě na to, že jednak jsou to odstíny, které jsou podle určitých vzorníků vyráběny. A na druhé straně máme, dneska existují i měřící přístroje, které nám dovolují změřit v podstatě jakýkoliv povrch a natonovat velmi přibližně nebo velmi skoro přesně daný odstín tak, aby zůstal ten původní dojem té věci, nebo ať už se jedná o dům, nebo nějaký přístroj, nebo prostě jakýkoliv povrch, aby zůstal tak, jak je původně myšleno nebo jak je původně navrženo. I s odchylkami, které vznikají stárnutím těch odstínů a jejich změnou. To mě velmi zaujalo, když jste zmiňoval, že vlastně i 10 let stará fasáda se dá přepřít v úplně stejném odstínu, jaký, do jaké podoby, řeknu, degradoval v průběhu toho času, že to dokážete změřit a namíchat tak, jak je potřeba, protože většinou, a znám to ze své zkušenosti, když máte nějakou takovou drobnou opravu, někde něco na fasádě, tak největší horor je představa, že tam bude flek, protože prostě mám nějakou tu původní barvu a mezi tím už samozřejmě sluníčko a další povětrnostní vlivy udělali své. To je super. No tak musí se zase do určité míry. Někdy to jde, že to skoro není poznat, a někdy hold se to musí přizpůsobit a třeba přiznat určitou vadu nebo určitě zamaskovat to určitým vzorem nebo určitou díl, že je v jiném, trošku jiném barevném odstínu. Nelze to vždycky stoprocentně, protože prostě přírodní degradace jdou jiným trošku směrem, než je možno udělat. Ale stejně, naděje tady je. Naděje je tady vždycky. Děláme pro to maximum. Mimochodem, jak říkal to s těmi odstíny, tak říkal nekonečno. My vždycky uvádíme nějakých 30 tisíc plus odstínů, ale to uvádíme jenom proto, že by nám to jinak nevěřili. Kolik jich teda je do opravdy ve skutečnosti? Hodně. Nevím, jestli to vůbec jako se dá vyčíslit. Já se myslím, že se to nedá. Prostě v podstatě, co si kdo vymyslí, tak je s určitou tolerancí je možné realizovat. Samozřejmě vždycky tam ta nějaká tolerance tam je, ale ve většině případů laik to nepozná. To pozná jenom ten, kdo s tím pracuje, tak ten pozná, že přece jenom tam je určitý malinký rozdíl, ale laik to většinou ani nepozná nebo nepostřehne. Vy
tedy asi podle zákaznických tendencí a tak vidíte, jaké jsou trendy, jaké barvy jsou in, ve kterém roce. Dokážete nebo lze tam pozorovat nějaký takový mechanismus vlny? Určitě vlny jsou a je to takové dosti nevyzpytatelné. Prostě ta módní vlna se přelévá z různých odstínů na různé odstíny nebo trendy. Někdy to jde třeba víc do žluta, někdy to jde víc do zelena, někdy víc do červena. A ty od tu, že se to takto vyvine, těžko říci, ale zase se to po určité době opakuje. Třeba jestliže byly v módě zelené odstíny, tak třeba 10 let mají útlum a potom zase najednou znova se objeví. A tak se to tak střídá, ta tendence. Někdy jsou to zase třeba pastelové odstíny, teďka momentálně běžejí třeba spíš sité odstíny. Mm-hmm. Jo? Ale třeba zase, já nevím, za 10 let budou třeba, já nevím, jiné pastelové, třeba zelenkavé odstíny nebo tak a tak, že... Prostě takový... Je to určitým způsobem třeba móda. Tak byly teď ty tmavší, sitý barvy v módě, předtím byly ty pastelový, ještě třeba byly ty, že úplně vybělený byt, takže já říkám, běžte se projít do IKEA. tam to uvidíte. Jak tam vždycky čančej, že jo, ty vzorové byty, tak lidi se tím dosti inspirují, takže i to má vlastně vliv na jejich vkus. A zeptám se, neberte to vůbec jako otázku pod pás, ale vy chodíte do IKEA, abyste se inspirovali dopředu a byli nachystaní a třeba i v rámci poradenství trošku pomáhali zákazníkům odhalit ty současné trendy. A nebo je to naopak, že zákazníci přichází k vám a vy podle toho, o co je největší poptávka, si říkáte, aha, tak teďka je trend takový a makový? Zákazníci. Zákazníci přijdou a chtějí určité odstíny nebo tak. Takže vy máte... Samozřejmě to sledujeme, protože odebíráme i odborné časopisy, takže tam už se to dá vysledovat, co asi tak bude, ale není to vždycky jako 100%. A když přijdou zákazníci, tak ty si říkají, co asi tak chtějí, nebo z požadavků těch zákazníků vyplyne potom ten určitý trend. Ano, firmy tady vyhlašují jako barvu roku. Jeden rok to je korál, druhý rok je to mrtvý korál, aby upozornili na to, že prostě na korálový útezy. Teď to by modrá, že ano, nejvíc. Ale já si nemyslím, že lidi půjdou a vymalujou si obývák jenom proto, že je to tady ten rok in. Samozřejmě ano, může se stát, ale my jsme tady spíš pro ty zákazníky a jejich vkus, jestli si tu koupelnu nebo kuchyň chtějí vymalovat 7x ročně, i takový jsou, že jo, tak prosím. Změna život. To teda. Když bychom se vrátili ještě v historii zpátky na začátek novodobého podnikání nebo firmy Framar, zrušili jste teda výrobu, nebo neobnovili jste výrobu, protože to nemělo cenu podle průzkumu trhu. Soustředili jste se na obchodní činnost, velkoobchod. Co dál? Takhle jednoduše toto proběhlo? Pustili jste se do toho a najednou přišel zase, navázali jste na prvorepublikový úspěch, nebo? Tak určitě nám... Můžu tomu věřit. Což mě překvapilo, určitě z začátku bylo ještě spousta lidí, kteří znali tuto firmu nebo firmu Framar, znali jednak z první republiky a jednak z poválečného období, čili mě nosili, třeba máme i vzorky původních výrobků, které nám přinesli, byť třeba už ve ty plechovky jsou třeba celé orezavělé, potrhané a tak dále. A jsou to, takže i to nám v první fázi pomohlo, protože vlastně v Praze a okolí řada lidí firmu znala. To byla jedna část a druhá část byla, že v té době zanikly vlastně, v Praze byly jenom 5 takových velkých drogerií, které prodávaly barvy. A ty vlastně v tom roce 91 v podstatě zanikly. Takže najednou lidi neměli kde kupovat nebo kam chodit pro barvy. A to je pravda. Takže i tohleto nám v tom začátku pomohlo. Ovšem tento, už dneska si musíme tu pozici budovat
jaksi sami, protože z té historie jenom se nedá žít. Jasně, tomu rozumím. Já jsem to sice úplně jako nebyla, jsem u budování, ještě jsem byla moc mladá, že ano, ale i když jsem někam přišla a řekla jsem, jo, ve Framaru, a oni, jo, tam jsem si chodil pro barvy ještě dřív. No, jenomže pak přišly hobby obchody, konkurence, zahraniční firmy. A začal problém, no. A to musí být, nebo muselo být tenkrát krásné, takovýhle ohlas. Jaké pocity jste s tím měli spojené? Nějaká radost, hrdost? No tak určitá radost, určitá hrdost. Navíc nám hodně pomohlo taky to, že otec byl vlastně mistrem republiky v cyklistice, takže založil závod cyklistický, který se koná do dnešních dnů, ho udržujeme ve spolupráci s tělovýchovnou jednotou Kovo. Je to velká cena Framaru ve sprintu a zase to byla určitá, nebo je to určitá pro nás reklama, nebo určité, že se to dostane mezi jako lidi nebo mezi další. Je to svým způsobem určitá reklama. To je krásné. A jezdí se každý rok tady velká cena Framaru? Velká cena Framaru se jezdí teďka každý rok. Měli jsme určitý omezení z hlediska financí před 10 lety, ale teď už se zase to dostalo do toho, že se to v podstatě koná za mezinárodní účasti, čili tady bývají i špičkoví sportovci buď z Evropy, anebo dokonce z celého světa. Takže vítězi té velké ceny jsou i mistři světa v cyklistice, takže to má ohlas. Takže tady máme přímou konkurenci Tour de France? No, tak. Já vím, to zmiňoval jste to. Ne, je to v cyklistickém sprintu na dráze, ale v podstatě dneska jsme nejstarší závod, možno říci, určitě v Evropě, protože konkurence, která byla velká cena Paříže, zanikla, takže určitě v Evropě a možná i na světě. Jako nejstarší závod. Je to jenom pro profíky, nebo se může přihlásit i hobík? Je to i pro profesionály teďka, ale jsou tam kvalifikace, kde se tam, pokud se projdou kvalifikací, tak se tam může dostat i amatér. Ale dneska v té konkurenci, která v tomto existuje, tak ty profici prostě, ten amatér nemá mezi těma profikama, pokud se tomu věnuje jenom amatérsky, tak nemá v podstatě šanci nebo možnost. Tak to je krásné. A vy jezdíte na kole? Někdo z vás? Já jezdím ještě pořád na kole. Já spíš rekreačně, ale baví mě to. Tak to je skvělý. Ještě zajímavý fakt, celá velká cena Framaru začínala vlastně tady v ulicích na Pankráci, že ano? To bylo, původně to začínalo, protože nebyla v Praze cyklistická dráha, respektive jediná dráha, která byla tehdy na Letné, tak ta zanikla, takže vznikla tím, protože nebyla, tak právě otec udělal to, že vytipoval úseky nějaké tehdy už dvouproudé silnice. A protože nebyl takový provoz, takže nebyl problém třeba v sobotu to na ty 3, 4, 5 hodin to uzavřít a tam udělat tenhle ten sprinterský závod. Jsem vždycky natáhli ty reklamy, takový podél té trati. Z toho je totiž, je to ve videoarchivu. Mm-hmm. Když chystali ten závod, tak je to taky zajímavý se na to dívat vždycky. A vy máte videoarchiv na webu teďka, nemýlím-li se? Ne. Ne? Myslím si, že ne. Nemáme. Já se polepším. Já si myslím, že by se řada našich diváků, posluchačů ráda podívala a připomněla tady ty staré časy a určitě navázala na to novými. Dneska těch reklam bude daleko víc, že? A váš otec byl tedy mistrem republiky, jste říkal? Byl mistrem republiky ve sprintu a i v dalších závodech cyklistiky. Já bohužel jsem se rozhodl, že půjdu na vysokou školu, takže jsem svoji kariéru závodníka přerušil a v té době to při škole prostě nešlo dělat na nějaké špičkové nebo na prostě dobré úrovni.
Pradědeček si o tom vždycky do deníku psal i básničky, jak vlastně kluci, protože dědeček má ještě sestru a bratra a oni oba jezdili teda na kole. A jak strašně šlapou do kopce a jak to vyhrajou, protože startujou za Framar. On prostě vždycky věřil, že ten Framar jednou bude mít zpátky. A že kluci to budou, a že i ta cena vlastně bude pokračovat. Což ono pokračovalo. Myslím, že svým kluci. Musí mít radost. Dožil se toho? Ne. Opravdu o kolik? On umřel 1980. 79, ne? Ne, 80. Jenom o takový maličký kousíček. A stejně musí mít radost tam nahoře. Já si myslím, že to je taková satisfakce pro něj. Asi o to větší závazek potom pro vás byl, pane Jiří, ta obnova nebo ta privatizace, nebo se mýlím? No tak samozřejmě byla s tím spousta práce, protože samozřejmě to nechtěli vrátit, že jo, měli o to zájem jiní lidé, takže jsem kolem toho měl dosti i soudních sporů, než jsem to dostal zpátky. No, a potom vlastně to bylo 10 let, co jste vybudoval, opravil, znovu přivedl k životu a přišla povodeň. To je strašně obdivuhodný na dědečkovi, že vlastně po třetí, jo, původně nacisti, že jo, to pak komunisti a pak teda se to musel budovat po třetí a hned přišla povodeň, že ano. 2002. Ano. 2002, no. Modřany, 2 metry nebo víc měla hladina. Myslím, že No u nás to bylo asi metr nad úrovní terénu. Nad úrovní terénu. Ale stačí to na to, takže to spodní části, protože máme, my jsme i v podzemí, takže ta podzemní část byla kompletně vyplavena. Takže trvalo další 2 roky, 3 roky, než jsme to obnovili. Dokážete pojmenovat, kde jste bral tu energii, tu sílu znovu a znovu? Jako tušíme tady, že rod Martinků má tuhý kořínek a že jste bojovníci a že se jen tak nevzdáte. Z čeho si myslíte, že to pramení? No tak pramení to z toho důvodu aspoň u mě, protože jsem měl dosti, jo, protože jsem se musel probojovat vlastně tím komunistickým systémem, nevzdávat se to, který kladl překážky, protože jsem byl syn velkého vykořisťovatele podle kádrových záznamů tehdy. Takže jsem se musel probojovat, abych se dostal třeba, abych udělal tu průmyslovou školu, potom abych udělal tu vysokou školu, to je jedna věc. A na druhé straně já jsem celý, vlastně moji rodiče byli, kromě toho, že byl to, tak byli trampové, takže vlastně díky tomu vlastně celý život se zabývám nebo svým způsobem sportovní činností, která vám dodává takovou tu očistu nebo proti tomu psychickému nátlaku je to určité kompenzace toho. A naučíte se nejenom vyhrávat, ale i třeba prohrávat, což je důležitý, protože na základě prohry můžete potom získat výhru. Není to prostě, že někdo umí jenom vyhrávat a potom, když prohraje, tak prostě je naprosto vyřízen. Jo? Takže... A myslím, že důležitý moment tady je, že se naučíte v sportu, ať už vrcholovém nebo nějakým intenzivnějším, chodit na tréninky, i když se vám nechce. Přesně to je. To víte, že se mě nechce. Zítra chci jezdit, že má být teplo, chci jezdit na kole. A to víte, že se mě nechce. Jak to překonáte? Ptám se z čistě sobeckých zištných důvodů. Protože co se pohybu týká, tak mě se fakt nechce. A neumím to překonat. Tak bych se to ráda naučila. No musí se člověk zatnout zuby a musí říkat jedu. Nebo jdu. Nebo jdu někam, jdu si něco zahrát, jdu si někam zaběhat, jdu si někam jet na kole, na lyžích, prostě cokoliv. Prostě jdu do toho. A hlavně řada lidí, v podstatě, i když dělám jinou práci,
protože jezdím třeba do Krkonoš, kde musíme si připravit dříví a tak dále. Řada lidí to považuje jako trest. Ne, tak to nepovažuje jako trestný, byž jako zábavu. V každé činnosti se jde něco najít, co vás nakopne vnitřně. Udělat to jako, že je to něco pozitivního nebo něco takového. Ne, že je to trest, nebo ne, že to musím udělat jenom proto, že mě to někdo nařizuje. Prostě hledat v tom i určitý odpočinek, zábavu, relaxaci a tak dále. Edit, jak to máš ty? Můžu se zeptat? Hůř. Já totiž ještě asi nenašla úplně svůj sport. Já jsem jich vystřídala celkem dost. Ale ano, takový to hecnutí se je tam asi důležité. Taky když ráno vstanu a já teď zrovna dělám online vzorníky, my sice všude jako k tomu máme nedůvěru a všude píšeme vůbec jako berte to orientačně, ale potřebujeme to, protože konkurence to má, samozřejmě to důležitý pro ten marketing. A vždycky jenom ráno vstanu, no tak už jenom 2500 odstínů. Ze 30 tisíc, no to už jsi skoro na konci. Ne, naštěstí tam dávám jenom ty hlavní a jako vzorníky, ale no 30 tisíc, tak to asi by skončila někde v blázinci. Tak to je paráda. Jestli si můžu, nakousli jsme už, že se na trhu objevily, přišly zahraniční značky, velké řetězce, hobby markety a tak dále. Chápu, že to nebylo jednoduché, nejenom pro firmy ve vašem oboru obecně, ale vy svoje zákazníky máte, vrací se vám. Co je ten nejdůležitější moment podle vás, díky kterému jste schopni si ty zákazníky udržet a konkurovat tady těm velkým zahraničním řetězcům? No je to tím, že máme určitý způsobem poradenskou nebo takový ten osobní přístup, což v těch hobby marketech nemáte, vemte si to tam z regálu a můžete jít, že, na pokladnu. Když to u nás, pokud někdo potřebuje, tak mu prostě dáme i tu technickou poradu, dáme mu i tu technické takové té know-how, abychom prostě není to jenom takový ten neosobní přístup. To je jedna věc. A druhá věc je, co třeba jsem vypozoroval to, protože jsem cestoval dost jak ve světě, tak po Evropě, tak Češi jsou na druhou stranu, že chtějí mít všechno třeba, já nevím, z ciziny. Nedůvěřují třeba domácí výrobě. Kdežto, ať už přijete do Německa, do Francie, do Španělska, tak tam máte převážně místní výrobky. Nebo výrobky místních, ať už továren, řemeslníků a tak dále. A to u nás trošku chybí. A to tež dělají i ty firmy, které sem ze zahraničí přijdou třeba něco zařizovat staveb, tak oni si materiál přivezou ze své země. Nikoliv, že by ho koupili tady na místě. Nebo je to jenom doplňkový. Samozřejmě nevím, jak je to potom u těch velkých státních zakázek, kde to mají nařízeno, že jo, nebo ve smlouvě. Ono se to možná bude, aspoň u těch malých lajků, že jo, koncových uživatelů se to možná bude obraze, přeci jen teď všechno český je strašně v módě, že jo, ta značka na tom. A ještě jak dědeček říkal vlastně, tak to poradenství, on přijde zákazník, vezme jeden náš prodejce, vždycky si ho vezme bokem a přesně s ním diskutuje, co chce natřít, kde to je, co o toho si slibuje. Přesně rozebere celou tu jeho situaci a na základě toho mu vybere ten výrobek. Mm-hmm. Jo, to ty hobby markety prostě, abyste rozuměli nátěrovým hmotám a našemu sortimentu, tak to musíte prostě dělat už jako roky. To, a když někoho vezmete z ulice, tak Takže to není tak, jako že přijdu do hobby marketu, vím, jestli v řádově chci na dřevo, na kov nebo na jiný povrch barvu, tam si najdu na plechovce, že to je napsaný a tím to pro mě končí? Mám vyhráno? To určitě ne. To určitě ne.
Oni většina toho sortimentu tam popravdě ani není vystavená, my to máme hodně ve skladech a právě opravdu s každým zákazníkem prostě 10-20 minut strávíme opravdu, když, teda samozřejmě jsou tady takový ty profíci, co jenom přijdou, ví přesně, co chtějí, my jim to hned dáme a jako naschle, rádi vás uvidíme znovu, ale pak jsou tady ty lajci a s nima fakt jako trávíme ten čas a dáváme jim tu potřebnou péči a poradenství. Dobrá. Já jsem se nechala unést představou, já mám ráda, když nemusím hledat, nemusím nic studovat sama a přijdu, poprosím a nechám se obsloužit. Tak pardon, že jsem se trošku zasekla. Dobrá. Teď bych se zeptala trošičku z jiného ranku, nebo ono to spolu nutně souvisí, pochopitelně. Zaznělo tady, že 1905 máte registraci nebo informaci o první výrobě, ale pravděpodobně je ještě starší. To znamená, že ta historie barvy Framar společnosti, ať už jakékoliv podobě nebo zřízení, je více než 100 let. Možná je to otázka kliše, ale u vás mě to zajímá velice. Notabene, když mám takovou příležitost tady mít vás oba. Co pro vás znamená tradice? Podnikatelská tradice, kterou nesete? Rodinný odkaz, zodpovědnost, budoucnost? No je to vlastně to, že můžeme pokračovat jednak v té tradici, což nebývá velmi často. A na druhé straně je to taková hrdost na tom, že vlastně něco za mnou zůstane. Jo? Nemám to proto, abych to jenom vydělal a prodal, ale mám to, že něco se vybudovalo, něco tady je a že to můžu předat další generaci. Mám to vlastně jako, vlastně tady se musíme řídit trošku tam, tak jak říkají naše šlechtické rody, že to mají jenom propůjčený, ten majetek. Hmm. Že oni jsou jenom správci, nikoliv proto, aby ho jenom využili a Po nás potopa. Čili předat to té další generaci, aby mohla pokračovat. Tradice je strašně krásná věc, ale taky strašně těžká věc. Jak jsme si už tady řekli, ten obor barvy laky už není tak lukrativní, jak býval, ale prostě je to tradice, je to opravdu nádherný. Máte vlastně... Ano, máte tu hrdost. Prostě my v těch Modřanech máme i rodinnou vilu, takže prostě to spojení s tím rodem a že chcete pokračovat, že to chcete dál zachovat jakýmkoliv způsobem. Dnes vlastně i to myšlení prostě stojí to za to. Takže těšíš se, že budeš dál spravovat rodinný majetek a rozvíjet, aby i tvoji potomci mohli pokračovat v odkazu? Tak já v to doufám, že i moji potomci budou chtít pokračovat v odkazu a že se mi to povede samozřejmě zachovat. Podle mě samozřejmě s každou dekádou možná to bude o něco těžší. Těžko ale říct, že jo, já nemám tu křišťálovou kouli, tu mají jiní, ale... My ji máme, ale... My ji máme někde, zapomněla jsem si doma, promiň. No, ale samozřejmě... Mně nejde jenom vlastně o tu firmu, ale o celou tu myšlenku a hlavně teď, když jsem měla tu možnost poznat svého pradědečka vlastně z jeho deníku, tak ta tradice už teď není jenom vlastně sklady a prodej barev. Je to opravdu i o tom myšlení, o těch názorech. O té morálce. Ta tam zněla, rezonovala hodně silně. Vy jste byl vaším otcem, o kterém tady teda Edith teďka mluvila, od malička vychováván k tomu, že jednou bude to světlo na konci tunelu a jednou to převezmete. Štěpoval vám nějakým způsobem tu víru, no, nebo věřil vůbec on sám, že se to jednou zlomí? No tak samozřejmě byl jsem v tomhle tom vychováván a to, že se to jednou zlomí, když mu to sebrali v tom roce 1949, tak v podstatě celou dobu věřil, že jednou se to vrátí. No bohužel se toho nedožil.
A ani já, abych byl upřímnej, jsem nevěřil, že se to obrátí tak brzy. Jo? V podstatě ještě v tom roce 89 vlastně to bylo takový nejistý, nebo lépe řečeno jsem nečekal, nebo přemýšlel jsem nad tím, že se to jednou musí zvrátit, protože prostě diktatura není navždycky a v celé historii nikdy nevydržela věčně. Takže se to jednou musí vrátit, ale nevěřil jsem ani já, že se toho dožijí. Tak to bylo velmi příjemné překvapení. No tak bylo to překvapení, byl to závazek a byla to práce. A práce šlechtí. Jak jsme si řekli. Ano, ano. A ty Edit, ty už si byla vychovávána v tom, že to je jasné, automatické, že v tom budeš pokračovat? Celku dosti dogmaticky, popravdě. Hlavně mojí teda teď už zesnulou jako babičkou, Martinkovou. Ale my teda máme v rodině vícero firem a já mám samozřejmě bratra, takže si vždycky říkal, že já půjdu do Framaru, on půjde vlastně dál do těch dalších. A ano, tak nějak počítáte s tím, připravujete se na to, vlastně od dětství vám nastavují ten mindset toho vlastně podnikatelství, toho, jak přemýšlet nad celým tím podnikem, jak se stavět vlastně i k zaměstnancům, ale sama jsem se vlastně začala i tvořit vlastní názory, vlastní myšlenky a jak si říkám, jsme bojovníci, ale a zároveň a ještě k tomu, teda je potřeba přinést teda i nějaký ty inovace, takže já, i když si všichni myslí, že hned jakmile po škole, tak já nastoupím do Framaru, ne, já se trhla, šla jsem jinam. A vlastně za první vydělaný a ušetřený peníze, co jsem si sama vydělala, jsem se zaplatila další vzdělání a díky tomuhle vzdělání jsem se vlastně začala sama vzdělávat v oblasti webu, pak mě začal zajímat marketing a jenom díky tomu, když jsem přišla do Farmaru v roce 2018, jsem začala dělat ten marketing a na to jsem navázala ten e-shop. Takže ano, počítám s tím, ale zároveň si myslím, že ještě si vezmu nějaký ten čas, abych získala ty další zkušenosti, abych věděla, co ještě víc přinést té firmě. Takže takový novodobý vandr. Ano. A vy jste taky byl na vandru někde? Protože, no tak, jak jsme probrali vaši rodinu, tak každý nějakým způsobem vandroval. V podstatě jsem během toho měl několik zaměstnání jiných, než jenom Barvy. Ale myslím, že mě to jenom prospělo, protože já jsem dělal třeba v dřevařském průmyslu, kde jsem se dostal k celé řadě věcí. Dělal jsem ve stavebnictví, takže jsem se dostal se třeba do staveb a dělal jsem třeba i ve výrobě zařízení právě pro povrchové úpravy, což jsou lakovny, galvanovny a takový, takže tam jsem se naučil zase řadu dalších věcí, které můžu dneska použít a využívat. Takže každý zaměstnání vždycky něco přináší nového a rozšíří ten váš obor, než když jste v jednom oboru. Ale v podstatě celou dobu vždycky aspoň třetinou jsem vždycky tam ty barvy byly. I když ostatní byly něco jiné. Stačí otevřená mysl a ve výsledku se ukáže, že všechno se vším souvisí. Takže dneska já můžu říci, že dokážu natřít od raketu po špendlíky. Od rakety po špendlíky. No, to je super. A ty? Taky jsi tak zručná? Nebo míříš tím směrem? Není. Já umím náhodou natírat, abys věděl. Já jsem si v pěti natírala vlastní chaloupku, abys věděl. To není. No. Tak dík. Ale tak zase já přináším prostě... A to jsou ty rodinné firmy, že jo. Každý máme jiný zkušenosti, vyrůstali jsme v jiný době a já sice dobře nenatřu raketu, i když si myslím, že já bych si to zvládla. Ale je to takhle, ne, štětkou. No, ono to, tam je trošku práce zápěstí a není to takhle jednoduché.
ale zase přinesu právě ty nové technologie do té firmy, takže já si myslím win-win. Co ty na to, děde? No, částečně. No, částečně. Mám Armageddon. Takovou pěknou, ano, jsme tady u toho, ne, vždycky je to tak hladké, ale 115 let plus minus Framar má za sebou. Co za dalších 115 let? Tak uvažujete to takhle, děláte si nějaké iluze, představy, jak by mohla firma vypadat za další určitě stovku? Určitě ne, protože ten vývoj jde dneska takovým tempem, že se člověk musí přizpůsobovat. Samozřejmě chceme to zachovat, nebo byl bych rád, kdyby se to zachovalo, ale jakým vývojem to přesně půjde, to já myslím, že dneska nikdo neví a nikdo ani nemůže odhadnout přesně, kam se to bude pohybovat, jak se to bude pohybovat a jaké budou třeba technologie do budoucna, nebo jakým způsobem se bude třeba něco dál udělat. Čili i tady se bude muset třeba některé určitě technologie, určitě, ale i třeba to zaměření třeba někam přizpůsobovat a tak dále. Takže nějakých 115 let. To uměli jenom komunisti. Já jsem to nemyslela tak dogmaticky, pochopitelně. Ale možná někdo jiný, možná Steve Jobs říkal, zítřek bude takový, jaký si je vytvoříme. S čím, že já souhlasím. Jaký budeš tvořit ty zítřek, Edith? Já nemyslím na 115 let dopředu, já přemýšlím jenom na 20 let dopředu, jako jestli to nevadí. To je slušný. A vlastně už teď se snažím, jak jsme říkali, myslet na tu budoucnost, protože například my jsme se doteď zaměřovali na profíky. Vím, že ty profíci vymizejí, že jo, stárnou, no, noví lidé už, nebo ti mladí, už se tolik nedávají zrovna na malířinu, ta není asi tak lukrativní, aby jenom jako posluchači a diváci věděli, tak z jedné školy vyjde třeba 9 jako studentů a 2 zůstanou u té malířiny, takže právě proto i ten e-shop, abychom se víc zaměřovali i na ty lajky. A zároveň je to takový, jako když si vaši rodiče staví barák a vy se ho už zateplujete, protože já myslím na to, že až jednou teda, ještě mezi náma dvěma je jedna generace, ale až jednou já nastoupím opravdu do té firmy, tak abych tam taky měla jako nějaký lidi, že abych tam nebyla sama, protože celá ta firma stárne. No, možná už budeš mít ty robotky. No, asi. Já vím, že jim moc nevěříš, ale... To ne, že bych času nevěřila, ale nemyslím si, jako jestli navazujete se na ty chatboty, tak ono... Ne, vůbec ne. Ne? Ne. V tom případě. Za 20 let. Potom se sejdem, vezmu křišťálovou kouli a namalujem si Framar za 20 let. Vila bude lítat, barvy budou se nanášet, já nevím, nějakým perem a bude... Všechno co nejjednodušší. Hlavně. Tak, měli jsme tady krásnou mezigenerační schodu i mírný mezigenerační střet. Já vám strašně moc oběma děkuji za příjemný a inspirativní rozhovor, za silná slova, ale i slova nadšení a světlých zítřků. Přeji vám, ať se vám daří oběma co nejlépe, jak v osobním, tak samozřejmě v tom podnikatelském životě, a barvy Framar, ať jsou tu s námi ještě za aspoň těch 100 let. Děkujeme. Děkujem. Goodwill Talks. Inspirace z biznesu s Lenkou Hlavatou.